Když jsme se poprvé přestěhovali do dědovy staré chatky, měl jsem pár zřejmých důvodů, proč se bát. Přestěhovali jsme se, protože náš starý dům schořel kvůli vodné elektrické zásuvce, zatímco jsme byli na výletě. Můj děda byl chorý stařec. Ne v tom smyslu, že byl nemocný. No, předpokládám, že byl a ta nemoc ho zabila, přičemž jsme zdědili tuhle opuštěnou chatku. Ale myslím to spíš tak, že byl totální blázen. Když jsem byl mladší, děda mi vyprávěl strašlivé historky o chatě, ve které žil, a o lesích, které ji obklopovaly. Vyprávěl mi příběhy o indiánských kmenech, prokletých a proměněných ve stromy bohem, za uctívání nepravých božstev. Pokud se díváte pozorně, říkal můj sadistický děda, pořád můžete vidět stromy tančit tak, jako kdysi indiáni. A pokud pozorně posloucháte, můžete slyšet jejich modlitby k falešným bůžkům. Samozřejmě jsem si myslel, že je jen šílený a snažil se mě odradit od toulání v lesích a motivovat k chození do kostela. Ale přece jen mi bylo pouze 8, takže když jsem zahledl větev pohnout se ve větru nebo kvílení zvířete, bál jsem se, že je to jeden z těch indiánů, o kterých mi děda vyprávěl. Ale tady příběhy samozřejmě nekončily. Nejenže chatka byla původním domovem klanu čarodějnic, ale také domov nekromanta, kanibala a nejméně dvou sériových vrahů a rodiny satanistů. K dokončení celé iluze si děda vymyslel příběh, jak chatku od jeho předchozího majitele vyhrál v ruské ruletě. Žádný z těch příběhů mě doopravdy neděsil. Děsili mě, když jsem o nich moc přemýšlel, ale nikdy jsem neměl strach, že by to mohla být pravda. No, až na jeden příběh, který mi děda řekl. Podle všeho, předtím než tu byla chatka postavena, indiáni toto místo používali pro lidské oběti a nabízeli lidské maso a krev nejen jejich bohům, ale také stvořením, která obývala lesy. Děda říkával, že tato stvoření byla známa různými jmény. Vendigové, jerseyský ďábel, démoni, bílí chodci nebo kozí muž. Ale děda jim vždy říkal Marché Dipou. To je francouzský název pro Skinwalkera. Tyto bytosti božské nebo mystické síly se krmily vším. Od lidského masa a krve až po lidskou duši, nebo dokonce ze samotného strachu. Pokud obřadní oběť nebyla dost, aby utěšila jejich hlad, Marché Dipou pronásledovali svou oběť až do lesu, které obývali. Nikdy neútočili na jednoho člověka, jen na skupiny lidí. Děda mi řekl, že z toho důvodu žil sám. Skinwalkři si se svou kořistí pohrávali. Často se proměnili do lidské podoby a obelhávali a trápili svou kořist, než se jí nakonec rozhodli zabít. Děda mi řekl, že jakmile přestanou na nešťastníkovi hodovat, stáhnou jej z kůže a budou jí nosit jako oblečení. Často trápí svými návštěvami pozůstalé zemřelého. Důvod, proč mě tento příběh tak děsí, je ten, že věřím, že jsem jednoho z nich zahlédl. Když mi bylo 8, hrál jsem si v zahradě za chatou a děda seděl na verandě, kde kouřil z dýmky a pobrukoval si nějakou starou melodii. Řekl, že si půjde dovnitř pro víc tabáku a varoval mě, abych se nepřibližoval k lesu. Přikývl jsem a vrátil se ke své činnosti. Po pár minutách se vzduch kolem mě ochladil a stěžknul a ucítil jsem něco jako kov. Když zima i vůně zesílily, uvědomil jsem si, že to voní jako krev. Přeběhl mi mráz po zádech a udělalo se mi zle z kovové chuti, která mi doznívala v ústech. Chtěl jsem se postavit a vrátit se do chaty, když jsem za stromy zaslechl měkký, pronikavý smích. Uvědomil jsem si, že to zní přesně jako můj vlastní smích. Teď už jsem byl vystrašený. Tak vystrašený, že jsem se stěží mohl pohnout. Měděný zápach tak zesílil, že jsem myslel, že omdlím. Ale pak jsem v koutku oka zahlédl pohyb. Stěžka jsem polknul a pomalu se otočil a zahlédl v lese stát malého chlapce. Skoro se mi ulevilo, až dokud jsem nezahlédl jeho oči. Byly čistě bílé, bez zornice a duhovky. Jen čistě bílé.
Cítil jsem, jak se pode mnou podlomila kolena. A když se to na mě usmálo, začaly se mi chvět rty. Nemělo to zuby. Jen černé hnící dásně, které šly cítit na několik metrů. Čekalo to a vypadalo to, že umí kašlat a smát se zároveň. Potom se otočil, položil ruce na zem a sledoval mě spod svých nohou. Přísahám, že když se to se smíchem plazilo zpátky do lesa, slyšel jsem praskání kostí. V tu chvíli jsem omdlel a počural si kalhoty. Za pár minut jsem se vzbudil a děda se mnou jemně třásl. Zápach magicky zmizel a po stvoření, které jsem před pár minutami zahlédl, ani stopy. Řekl jsem dědovi, co se stalo, a on zblednul tak, že vypadal skoro jako oči toho kluka. Donesl mě domů a celou cestu neřekl ani slovo. Řekl jsem to i rodičům a ti mě ujistili, že jsem usnul a celé se mi to jen zdálo. Nakonec jsem sám sebe přesvědčil, že to byl jen sen. Pořád mě to děsilo, ale byl jsem přesvědčený, že se jen smíchala má představivost a dědovi staré příběhy. Ale pak jsme se přestěhovali do dědovy chaty. Jelikož všechny naše věci schořely, neměli jsme co vybalovat. I když jsem byl přesvědčen, že ta věc, kterou jsem před lety viděl, byl jen sen, pořád jsem se bál žít tu po delší dobu. Rodiče mě nechali sledovat filmy, zatímco oni sami uklízeli chatku, která byla neobydlená od doby, co můj děda umřel, když mi bylo 10. Nakonec jsem usnul. Vzbudil jsem se na gauči, trochu překvapený, že jsem spal tak dlouho. Když jsem si mrzutě protíral oči, všimnul jsem si klepání přicházejícího od dveří. I když jsem neměl ponětí, kdo to je, vstal jsem a šel se podívat. Potom jsem to ucítil znovu. Těžký krvavý zápach, který mi v mysli dozníval po 4 roky. Ochladilo se tak rychle, že jsem viděl svůj dech. Cítil jsem, jak mi srdce buší v hrudi a znovu mi přiběhl mráz po zádech. V tu chvíli jsem byl tak vyděšený, že jsem myslel, že se zhroutím a rozbrečím se. Potom klepání přestalo, ale zápach se zhoršil. Za dveřmi jsem slyšel, jak se někdo směje a kašle zároveň. Podlomila se mi kolena a rece mi začal třást jako tenkrát poprvé. Nejasně jsem vnímal, že couvám od dveří, když jsem zakopnul a spadnul na gauč. Potom jsem znovu omdlel. Znovu jako poprvé jsem se zbudil a něčí ruka se mnou jemně třásla. Vzbudil jsem se a zjistil, že na mě zhlíží můj táta. Vypadalo to, že mu dochází dech, ale ulevilo se mi, že je tady a klepání na dveře byl jen sen. Usmál jsem se a on se pokusil o to samé. Ale nakonec se mu jen podařilo zkroutit jednu stranu tváře vzhůru. Zeptal jsem se ho, co se děje, ale on mě vzal do rukou a chraplavým hlasem mi řekl, že mě odnese do postele. Paže měl studené, připomínající kov, ale nezajímalo mě to, protože už jsem znovu usínal. Donesl mě do pokoje a položil na postel. Oči už se měl zavřené a má mysl odplouvala do říše snů. Sklonil se ke mně a na uchu jsem cítil jeho studený dech. Odpadl jsem a on se odtáhnul. A ještě předtím, než jsem upadnul do sladkého spánku, jsem uslyšel, jak táta začal kašlat. Té noci jsem se zbudil ještě jednou. Vyděsil jsem se, když jsem si vzpomněl na klepání na dveře, ale brzy mi bylo líp, když jsem si vzpomněl, že to byl jen sen a byl vděčný tátovi, že mě zbudil a odnesl do pokoje. Posadil jsem se, pořád ještě trochu vystrašený. Rozhlédl jsem se po pokoji a uvědomil si, že je to poprvé, co ho vidím, od doby, co jsem usnul, předtím, než jsem měl šanci si ho prohlédnout. Byla tu úplná tma, takže jsem sotva mohl něco vidět. Zahleděl jsem se na zeď a uviděl zrcadlo. Bylo těžké tam něco vidět, ale rozeznal jsem svůj obličej a horní část těla. Usmál jsem se a můj odraz se usmál nazpět. Spokojeně jsem šel znovu spát. Ráno jsem se zbudil a táta se mnou jemně třásl. Řekl dobré ráno a zeptal se, co bych si dal k snídani.
Řekl jsem mu, co bych chtěl, a poté mu poděkoval, že mě v noci odnesl do postele. Zmateně se na mě podíval a řekl mi, že nic takového neudělal. Ale já už ho neposlouchal. Protože když jsem se podíval na zeď, kam jsem se díval minulou noc, uvědomil jsem si, že v mém pokoji nebylo zrcadlo. Jen okno.